Bez Hugolíny má lepá krása rychle uvadne, ale nejprve se musím zbavit Huga. Co to vyvádíš, ty přerostlý? Pardon. A mám to. Moučník je téměř hotov. Teď už jen musíme počkat na Hugolinu s bobulemi. Doufám, že neruším při rodinné idylce, nebo snad ano? Pryč z mého domu, Silo. Víš, že tu nejsi vítána. Můj milý trole, můj šikulko, kdo do zrcadla vstoupí, nezanechá stopy. A jak zmizí jedenkrát, zůstane již na pořád. Ocko. A teď musím najít Hugolínu. Měli bychom to zrcadlo získat zpět a zachránit tátu. Ano, Zdravím, šéfe. Zdravím, šéfe. tak co pak jste mi přinesli? Jen bezcenné cetky, šéfe. Podívejte. Co? Mizerná zlatá soška jak tuctové. Odneste to. Ano, ale co je jak neobvyklé? Pověsím to sem. Úchvatné. Kam to je? A tati, dokázali jsme to. Vítejte na nejobtížnějším závodě roku, kde ti nejstatečnější vikingové budou řídit ty nejdivočejší svině. A máme zde dnes návštěvníka, cizince. Důvod tohoto bláhového pokusu nám zůstává tajemstvím, nicméně nemůže ovlivnit průběh závodu, kde první cenou je zasklený obraz. A jako obvykle zde máme šampiona posledních 10 let, Thora Ebersta. Letos je favoritem. V některých postrojích se vzpínají svině, které byly celé léto krmeny syrovým masem. A na startovní pokyn vyrážejí a jsou pryč. Ale obávám se, že letos jsme byli poraženi tímto záhadným vikingem. A proto mu náleží první cena. Zasklený obraz. No, mistrovské dílo. A je mé, jen mé. Ne. Hej, ty tam, stát! Mám důležitou zprávu pro císaře. No, pusťte ho. Výsosti, je to hrůza. Troll, nebezpečný troll s obrovským kanónem na sněhové koule, který by mohl zbořit náš mocný hrad a ukrást naše poklady. Můj miláček, to monstrum, zajměte ho.
Pište. A neopomeňte uvést, že troll byl 12 metrů vysoký. Nejméně. Juhu! Táta je zpátky! Tvá krása už bude navždy má. Cože? Který hlupák se mě opovažuje rušit? Já? Drahoušku, když to spolu opět dáme dohromady, dík za půjčku. Možná by to mělo být takhle. Ty hlupáku! To je přece mé oko! Podívej se